Toto jsou hrdinové příběhu, který se odehrál v okresním přeboru Středočeského kraje. Rozhodčí Josef Švácha a hlavně Betel Amouvach. V zápase FK Hředle proti FC Pásová Ocel Olešná vstřelil gól, který by znamenal vítězství domácích 4-3. Jenže okamžitě se přiznal, že si míč přihrál rukou a sudí důležitou branku odvolal. Hředle sice poté vyhráli na penalty, ale už ne za 3, nýbrž jen za 2 body. Je to připravo, že si ta dráto letu toho balonu se trošku zvedla od tu ruku, ale nebyl jsem si jistý, rozumí? A ono taky bylo chumlo lidí, že jo? No, a padlo to do sítě, do branky, tak jsem zapískal samozřejmě. A ještě jsem ti přeci ukazoval, pamatuješ si? Všichni slavili a to, že jo, a to, já jsem se podíval, vy jste ukazoval a já jsem krivnul, jakože jo. Oni řvali ty protihráči jako ruku, dívali se na mě, jestli se přiznám. No, tak jsem kejvnul, jakože jo, no. Pointou je, že Hředle hráli do posledního kola o postup do první B třídy a právě tenhle bod jim nakonec chyběl. Vzpomínám se mi na to dobře, protože vlastně to byl dobrý gesto, ale zároveň trošku i smutně, protože díky tomu jsme nepostoupili do další třídy. Ale to patří k fotbalu. Já hraju fair, já ani jinak hrát neumím, tak jsem byl vedený, takže se toho držím. Milionový, takový chlap tady fakt není na okrese. Jak se chová k rozhodčím, spoluhráčům, je míň dochvilný, to je pravda, ale jinak je to v pohodě. Před lety střílel Betel góly jako útočník, teď už jen občas z místa stopera. V soutěžích na Rakovnicku je známou osobou, logicky poutá pozornost, je mu 44 a v Česku strávil polovinu života. V FK Hředle se mi líbí, protože je tady skvělá parta. Jo, je to namíchané, jsou trošku, mají horké hlavy, ale to k fotbalu jakoby patří, jo, prostě, ale jinak jsou strašně fajn. A taky se mi líbí, že mají vlastně zelenobílé barvy, což mi připomíná vždycky domov, což je Nigérie. Taky mají zelenou.